Čahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady s pravým panem reprem se podíváme na naše první písničky, protože... Čego, tohle je Adis Bak a dneska se podíváme na naše první písničky, protože mi to napadlo a bude to totální cringe, protože jste něco neslyšeli. 100% jste neslyšeli třeba dvě písničky, co jsem udělal, když mi bylo, já nevím, třeba 13. Kámo, já když jsem dělal písničky, tak víš, co je nejhorší? Moje písničky slyšeli a řekli, jo, to seš ty, to jsem poslouchala ve 14. Tak to si mě neříkaj. Mně si řekl, jo, to je tenhle skurv, ty vole. To bude v prdeli. Tak mi to napadlo, jak se na to dneska podíváme. Mám tady, vím o třech písničkách, který mám já. Nevím, jestli najdu ještě jinou, ale myslím si, že optimálně stačí, protože to posereš, kámo. Jsou líknutý? Myslím, že jedna je na YouTube. Jo. Ty dvě asi ne, nebo možná jo. Ale ty dvě jsou special, to nenajdete, podle mě na netu. Těším se. Ty projížděli mým Discordem, takže jakoby... Až. Čím začnem tvojí? Moji. Máš taký normální. Normální, oproti kámo. Mém, oproti mém, to se totiž posereš, kámo. OK. Tak jo, tak kde to máš? Benzone? Soundcloud, kámo. Soundcloud. Ale Benzone jsem měl, kámo, napsal mi tam JKM score. Tak tady týpek repoval s Marpem, kámo, já jsem repoval doma v pokojičku mýho starého kompu, ty vole. Yes. Já se lognu. Logni se tam. Ti dám like na to. No, tak. A Adis Bak, jdi dolů. Tuto? To je tvůj profil. Yes, to je můj profil. No, tak to stačí. A když se jdeš dolů, dej album. Úplně tu první. Kámo, počkej, čum brášku, kámo. Musíme najít první písničku, ať je to. Úplně první písničku, jo. Yes. Do píči. Tak jo. A už se dostáváme, jako. No, tak jdi na YouTube, no. Aj. Ještě, že neuvidíte obraz, jo. Protože... No, obraz nebře, to dají hlavně o písničku, no. Pro Marka. To je první písnička. Ale já vám k tomu... To jsi ukazoval, ale. To jsem ukazoval. Já jsem začal rapovat, nebo začal jsem dělat hudbu, když mi umřel kamarád, jo. A začal jsem to dělat jakoby pro něj a chtěl jsem motivovat mladý lidi. A tohle to je první písnička, jo. A já jsem ji tam nechal, je to hrozný. Ten klip je ještě horší, to je hrozný, ale je super vidět ten progres. Když něco děláš, baví tě to, tak určitě v tom pokračuj. Nejde ti to, tak. Kámo. No já jsem zjistil. A víš, proč ti to nejde? Protože z začátku... Ne, já jsem se nepřipravil, já mám připojený PS3 místo mýho kompu do píči. To je ta Skate 2. Kámo, tohle si nevystříneš. Tady mám svoje všechny písničky. Jo? A ty jsi je tam neviděl, ale ty vole. Tak ty je máš skrytý. Jsi připraven? Roťáčku. To jsem naserán, ale... Jsou ty youtubeři, vole. Jsou celý den. Aj. Jestli bude trošku ozvěn, jak se omlouváme, ale prostě tady nemám setup na dvě sluchátka. Adam nemá sluchátka. Tady nejenom. Tak. Tam nejvíc prší, kámo, to je atmosféra. Teď kam tam přitočit? Yes, můžeš. To je old school beat. To je, kámo, 10 let stará písnička, kámo. 10 let, no. Ty vole, skoro. 10 let. 4. To jsem já, kámo. Nemám bousky, vypadám jak ty bez bousů. No. Abys takhle ten posraný set měl opustit. Ne, ty si ten, ne, kdo to chtěl. To jsem já s tebe mám prostě. To je tak špatný, to je tak špatný. A co to můžeš? Světě bez tebe, tak co jsem udělal, že jsem dostal ten trest, cože asi nic mi zbývá, je jít na útes, ale ne. Jako není to nejhorší. Není to nejhorší, no nic, hele, tak teď konc. Teď se připrav. Dropni to tak, na pořádný maso, kámo. Do prdele, mám strach. První byl tohle. Do píči. Já to ani nechci pouštět, protože to je takovej cringe, kámo. Jestli já ti pustím nejdřív originální písničku, jo. Tohle je originální song. Si děláš prdel? To je originální písnička. To je beat sporna. No a teď ti pustím tu mojí, kámo. Ne. A jedem. Oh, you touch my Russian guy. My King Kong. Já to musím trošku přetáčet, je copyright. Some guy. Kam? Deep in the night, I'm looking for some love. To je fakt jak z nějakého porna s tebou, ještě to víc jak z porna, kámo. Kámo, do píči. Proč mi tohle to neposlal, než ses ke mně dostěhoval? No nic, no. Tak tohle je můj ruský song. Počkej, já najdu ještě jeden, ale ten si připravím. Jak jsem, a do píči je to tu, tak to se zabiju třeba rovnou. Do prde, tohle bude takový, to si nechám nakonec, protože to se z toho poseru, kámo. Do píči. To se pak jdu zabít. Do píči. Jítnu to z okna do píči. Kurva. Tak, teď ty, něco blbýho. Něco blbýho? No, si něco tak starýho. Tak jde můj Benzone, kámo. Aj. Ono je to kurva. Je Benzone. Yes. Tebe tam taky možná něco mám. Na Benzone je každej. Do píči. Adis Bak. Yes. Teď úplně vidím ty komenty, kámo, jsem poslouchal jak malej. Ne. Něco pořádného starého. Jeď úplně dolů, jakoby tady, Luizíčku. Jo, yes. Jo, jo.
Ty vole, a ty to jsou dobrý tracky, no, ty vole. Já jsem byl pak po tady... Ty se nedával nikam, jo, ty trapný. Ty trapný, počkej. Ty blbý musíš. Kámo. Nebo ty prostě úplně první. Ty první jsou tohleto, kámo. Musíš mi to sdílet. Jak ti to můžu sdílet? Počkej, kámo, dej mi like na tom, podle mě to tam bude. Yes. Ne, ono, mám tě. Ne, do píče, a to bylo s Airsim. Ty vole, to bylo s Airsim, kámo. To jsme... Oj, to... Ne, ty vole. Můj ráj pust, kámo. Mám jo. Yes, tak ale jo. Já jsem v druhý sloce. To není copyright hudba. Dobrý, tak nedostanu strike. To dělal Airsim, ten nový. Tak nedostanu strike, ty vole. To se dá. Yes. Myslíš, že se dostaneš do nebe? Kámo, ten text tam. To kdybych přehrál, tak to má mega, ty vole. Yes, ten refren, kámo. Já jsem tam měl ďábelský hlas, to byl ještě cool edit, kámo. Ty vole, hele, efekt, kámo. Ukaž, půjč mi to. To je tak divný, jak já mám úplně na píču písničky. Ty máš takový pohled. Dáme feed, ani to naučím, kámo. Já mám o ruským chlapovi do píči. To je divný beat. Teď, kámo, poslouchej. Tak kámo, tohle jsem natáčel v trenkách. Protože jsem se chtěl připadat jako, že jsem v pekle, víš co? Co? Ne, on... Kámo, to byly naše prázdniny. Na škole, na střední. A my jsme byli celý, kámo, celý prázdniny zavřený u mě doma a nahrávali jsme tohleto album. V trenkách. Yes, dva v trenkách. Kluci. Bože, kámo. Do píči, to je docela gej jako, kámo. A čum, to album se mne nikdy to nevzdávej a já jsem tady zapomněl dát nebz a nezda, a tam jenom nezdávej do píči. A všichni psali, Adame, ty nemůžeš čumat, říkal. Ne, tam to bylo copyrightovaný. Nikdy to nezdávej. Zdravím Vary, tohle focní ve Varech. Jo, tak to... čekuj, tak dáme další ruský song. Nevím, proč jsem dělal ruský songy, nevím. A ty jsi tam ale... No, nejsem Rusák. Já... Suka! Suka. Hele, Still Alive Russian Version by XTZ. K tomu mám i obrázek, to ti ještě ukážu. K tomu mám i obrázek. This is the god! Tyve, tady se vykopem Earth. A nikdo nás už nebude sledovat, kámo. Jej. No tebe o mě, ne? Počkej, kde to je? Tady, do píči. Tohle je obrázek. Kámo, a proč jsi dělal... K tej písničce. Proč jsi dělal písnička o Rusa? To jsi něco musel mít jako... Nevím, já byl kokot. Už mi bylo 12, vole. 12, jo. No do píči. Nebo nevím, já nevím kolik, kdy to je. Je tu rok, 2011. Do píči. Tak pojď, dropni tak, to tam. Tak jedem, tak kámo, tak teď se posedete třeba. As a triumph. I'm making a note here, I'm Russian. It's hard to overstate my satisfaction. Russian science. Pamatuj si to. Mm-hmm. We do what we must, because we can. Rammstein do píči. For the wealth of all of us, Expoto once were dead. But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying to you run a vacate. And the science get done. A já budu hodnej a já vám ty songy dám do popisu, ať to můžete udělat nějaký píčoviny. Oh shit man, YouTube poop incoming. Tam je takový dobrý feeling, víš? Ruskej takový, no. Taká zima mi je z toho, jak z toho písíčky. No nic no. Kurva. Takže takhle jsem zpíval rusky. Pak mám ještě jednu a... Ta kámo tady nakonec, jako tu nechcete. Oh, to je cringe, jak kretén do píči. To je nejhorší věc. 4 roky starý. Ne. To je strašný. 4 roky starý? To je strašný. To jsem si myslel, že to bude hustý, víš co? Já jsem to nahrál. Říkám, tak to je dobrá mrtka, hned jsem to smazal. Ale takže nikdo to nemá nikde. Někdo to reuploadnul. Ajajaj, 4 roky naspátek. Do píči. Tak, teď se ukaž. Co teď? Něco starýho. A něco blbýho. Dej taky nějakou pořádnou... Já mám novější... Pořádnou sračku nakonec. S baseballkama, kámo. To je to, co jsi byl v televizi, ne? A to je písnička. Jsem o tom udělal. To si děláš? Hele, on byl v televizi, naháněl ho nějaký taxikář nebo něco takového. A řekl tam... Prostě ujíždě... No řekni to ten, já nevím. Prostě televize Prima se mě tam ptala, jakoby proč jsem ujížděl a já jsem řekl... No já jsem nevěděl, jestli tam budou střílet nebo baseballkama. Prostě jsem to dropnul do té totální GTAčko, ty vole, in real life. No, a jak se jmenuje písnička? Je tady, nebo? Yes, bude níž. Verbum Domini? Ne, Addis Back Verbum Domini, ser mě ještě chvilku a zakopu tě dolů. Sežerem to všechno, sračky vypijem si do dna. A já mám na to i videoklip, kde... Do píči. Kde... Tak jo, tak... Já jsem tam flexil, že jezdím v Rapidu, ve Škoda Rapid.
A myslel jsem to vážně. To jsi píči. A ukáže si to se mnou. Ty pěš jak Rajgu, kam? Ne, kdo to je? Protože oni budou říkat, že to čekaj. Nikdy nedáš a musíš se nad tím poznes ukázat tady jim opak. Jo? Se na mě, yes. Ale tak, byla velká, ještě. Každý 8-1, seš koukni se na mě. Co se mi stalo, vydržel jsem to teď 5 let, v budoucnosti jsem řekl ano, teď jsem někde jinde, budoucnost sa média, a ty si pořád dole a řešíš ty stejné hovna, teď jsem někde jinde, jezdím si v rapidu, ty stojíš pořád na místě, kleky si... Jezdím si v rapidu. Do píči. Do píči. A já tam hejdím Audiny a rok později jsem jezdil v A8. Zmrt. Seru si dolů. Jsou tam baseballky někde? Ne, úplně baseballky tam nejsou. Tak to je ono. Jsem čekal, že nám řekneš právě baseballky. Ne, ty vole. To bylo dobrý. Ty vole, kámo, máš víc dislikeů než lajků. Tak to není moje. To někdo jde oplnul, kámo, to není můj song, víš co? Do píči. To ne já. Kurva. Oni neví, že jsem to já. To neví, že to seš ty. Já si myslím, že ne. Teď už to budu vědět, teď si myslím, že tam můžeš mít víc dislikeů, kámo. Do píči, to je taková sračka, kámo. Já to nechci. Android emulátor ti toho komentoval. Dobře. To je kluk, co si hraje na holku. Ty seš divná. Kámo, ty proč ti všichni píšou, že jsi holka v tom v těch komentech? Možná to byl nějaký dement, třeba to neuploadnu? Já nevím. Tak proto to má kýhle komenty. A nedám kluka z autobusu. Tak proto to má kýhle komenty do píči. No nic, no. To se jmenuje nechtění dítě. Nechtěná. Já na mé odejdu, jak to pustím, kámo. Ne. Já to mám v píči. To je strašný. Ježíš to. O, tam je i text do píči! Karaoke, kámo! Uděláme karaoke! Já to nepamatuju! Vůbec! Já to nikdy od té doby neslyšel, protože je to tak trapný, kámo. Že to nechci nikdy pouštět. Tak už jenom ten začát. Zapomněl jsem v autě kondom, kurva. Teď nemůžu v klidu tancovat v klubu s děvkama. Kámo, ty netancuješ. No teď já vím. A neznáš děvky? No neznám. No. Do píči? Nechtění. Tak. Cigánek. Zapomněl jsem v autě kondom, kurva. Teď nemůžu v klidu tancovat v klubu s děvkama. Co mám posadit na to moje hladový péro? Tohle je můj život, moje dcero. Tvůj život je jen peklo. Nechtěný dítě, smočený penis ve velký vagíně. Nechci se o tebe starat, nechci tě mít. Chci tě jenom a pouze být. A nezasloužím se tvůj dcero. Smočený. Mám jaký mám smočený. Jaký... To je tak dobrý, počkej. Vyvídám! Třetí sloka. Nikdy nešukej toho, koho neznáš. A to je dobrý, kámo. Nikdy nešukej, ale to z toho se ti ponaučíte. No ale to píčově nastane. Nikdy nešukej toho, koho neznáš, určitě v 15 nechceš být táta nebo máma. Jak to všechno rýmuje, víš co? Nažranej zmrt, co svoji dceru praští, ublíží, zahodí někam do propasti. Kámo, neslyšel to Ondra Vlček? Oj, oh, oj, fire jak hovado. To je od něj blbý, co? Ty vole, to je taky zajímavý, taky deep, hej, ty vole, mě to nepřišlo špatný, ty vole. Je to mám píču, kámo. To není nejhorší. Proč je to copyrightovaný, kámo, je to free beat. Free beat? Zmrdi. Kokoti. To dostanu copyright tady na to video, do píči. Kámo, žádný hlavě. Do píči, to zítra nejdem do té čajky. No, takže tohle, myslím, že to stačí. Yes. Takže tak, no. Jdu si to dát do telefonu. Já si dát cíku. Jdu streamovat. Hele. Tak jo, jestli se vám tohle video líbilo, nemusíte dát like, odběr, sdílet tohle video, nezapomeňte čeknout G2A pro velmi levný hry za velmi levný peníze. Cože? A čekněte tady Adisovo Twitch, kde bude dneska streamovat Firestorm. Já budu streamovat Apple a pak bude streamovat on. Uvidíme se, díky. Takže, čiego.